Čověc, lidi, vítám vás u dalšího videa, no a dneska to bude z druhé série. Prostě, první díl tam je jeden like a jeden dislike, zatím to je v pořádku. A tento druhý díl chcím odevznat. Zajímá vás, jak jsem dostal tohle? Tady máte to, pokud máte Minecraft na 1.2.4, tak tohle ten server tam nebo už od 1.2.3 dostanete a můžete jít sem a jen dáte kniha, kliknete, jdete dolů a dáme, takže on se aktivovaný. No, prostě tam najdete takový to a tam budete pak, můžete, napíšete a pak už jenom takhle, můžu to lítou. No, tak si jdeme zahrát nějakou minihru na této hře. O co se vám až tabujem. Tak jo, hrajeme hru s názvem Prostě vidí. Znáte Pedra? No tak House a Pedro a všechny youtubery mají tuto hru. Hrajou na svých kanálech. Takže nejsem jediný, jsem VIPčko. Ne. Já? To už je oranžový, oranžový. Já se tam nesím, jaj pítka! Všichni skoro úplně všichni jaj pítka. No. No jo, brinky na to sekeru. Tak se si pravte, bude to hype. A musíme vyhrát celou tady tu minihru. Jinak za chvilku uděláme Myplexy, zase zahrajeme po dlouhé době. No, dlouho jste neviděli z toho. Tak, a jdu. A běžíme. No. Všichni se rozběhli a já jsem pryč. Kámo, já nemám ani čestku. To je tady ještě jídlo si beru a to bude ještě čestko. Ale kde jsou všichni? Já jsem červený.
Ne, nic. Ani skoro není. Dám. Set. Tam je nejvíc skillů, jestli ono vám se hraje natáčit na mobilu zase. YouTube! Ahoj kámo! Já mám YouTube, takže. Ty máš YouTube? Ty jsi v YouTube? Ne! To jsi se mně. 8 kilo. Morning, 6. No, jsem Manka, což je hlavu. Já se vám osvobu, až najdu nový server. Tak já jsem tady na jiné mapě, no a nevýhodné je, že tady, kde je tma. Aha. Já mám kreativ! Je fakt. Vždycky. No to si vezmu diamantové věci. To není možné. Mít takový kill. Mít. Až najdu nějakýho člověka. Jo, tak se vám... Tak jo, jsem na Bedwarsu, no a do popisku vám asi napíšu to, jak se to, to Bedwars napíše, to IP najdete popisku asi. A počkajte, až bude nová hra. Jo, diváci, jsme tam a vítajte u Daš tohle. To bude nejlepší Bedwarsy, co jste čekali. Protože Bedwarsy někdo skoro ani nehraje. Já třeba miluju Bedwarsy. Oh yes. Jo? Kde? My jsme tu všichni, tady 16, nebo kolik nás je, nevím. A to se 9, 8, 7, 6, 5, tyhle. Nebojte se, paměť mě dojde, protože mám na 300 hodin. Tak to je na půl hodiny. Celou můžu natáčet. Takže jdeme pro to tak.
Máme kolínka z pečitem, jo? Tak večer čínskou polínku. Takhle, no, já nevím. Tak ho stavíme. Koukám. Ne! Nestav na cet! Někdo nesmí stavět na cet, jo? Rozumíte? Hoší? Ne, já nechím škol. Já tě vědě to jo. No, jídlo. Ne! Musím koupit krompáč, když tam ten hošek. Dva emeraldy, co ty kot. Viděli jste ten prank? It's a prank. Tak. Je to prankis. Vendrys, já jsem se vám až udělám nějaký vtip. Tak jo, máme tady pro vás takový prančík. Jo? A to musíme jít udělat, ne. O, my jsme, jo, pink. Ping-pong. Pacha! Oni mají, co? Jak mají goldy? X-D-D-D-D. No pojď, no pojď, stav. It's a prank. Mami? No stav. Tady máš velký, no. Pojď, no stop. Můžu se bavat. It's a prank! No, pojď, no, pojď tím. Tím. Ty jsi soprda. Nestav tam. Ne. To prde. Čo prde. Ano, vám se divákům. Jo?
já se vám ozvu na nějakým Robloxu, jo? Toto naménuju, prosím vás, podle vás. Jako, já vám to radši nebudu psát, ty servery po popisku, protože vy jste zase psali, jestli tam jsem, nebo to. Jenom vám říkám, je teď to jmenuji první díl server a Roblox. Takže kdo má rád tejto obojí, dejte lajčíček. A pokud se tak domluvíme, uděláme pár. No, radši to tady už ukončí. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sleduj dál, nedávej dislikey, prosím a děkuju. Čau.